Olga se snaží přizpůsobit studentům chemii a připravuje je dokonce i na přijímací zkoušky na vysoké školy. Obzvlášť teď vlastně nabalila na sebe ohromnou skupinu studentů a lidí a nadšenců právě v době pandemie a pomohla studentům se právě dostat na ty vysoké školy, za což oni jí hodně děkovali. My samozřejmě její projekt Olinium z nadací už sledujeme a dokonce musím prozradit, že i něco chystáme. Ale víc se dozvíte až někdy později. Tak prosím, Olgo. Tak ahoj, já jsem Oli a na svém YouTube kanálu Olinium se snažím ukázat, jak je chemie úžasná. Tohle je způsob, jak vždycky představuju každé svoje video nebo každý svůj živý stream, když si teda sednu za ten počítač a začínám zase vysílat. Já bych se první chtěla zeptat, jestli někdo z vás o tom YouTube kanálu třeba slyšel. Wow, tak jako docela hodně. Jsem hrozně překvapená. Já musím říct, že ten YouTube kanál začal ještě předtím, než byla pandemie. To, že přišla pandemie, tak to je možná ten výraz té superstar, to jako je nic moc, ale prakticky, co se stalo ze dne na den, je to, že když najednou se nemohlo jít do školy a děcka prostě věděli, že se musí připravit nejenom na maturitu, ale hlavně na ty přijímací zkoušky, tak najednou prostě neskutečně narostlo to, jakože narostly sledující na mém YouTube kanálu a od té chvíle se to prostě posunuje směrem nahoru. No, já jsem na to nabalila potom ještě další projekty, ale dneska jsem od toho, abych řekla, jaké výhody to má, to učení na YouTube. No a jenom k tomu představení, to je... Když už mě tolik lidí zná, navíc teďka o přestavce za mnou jeden z vás přišel, hlavně z těch učitelů, a řekl mi, že mě sleduje a že třeba videa posílá svým studentům nebo posílal svým studentům, to je pro mě neuvěřitelná odměna a hlavně i z toho pohledu, že já sama nejsem učitel. Já jsem neskutečně miluji chemii a můj obrovský zájem už začal někdy na Gimplu, když jsem pomáhala svým spolužákům testům, potom na státnicích jsem měla svoje vlastní studijní kroužky, učila jsem je organickou chemii a všechno. Ale já jsem nikdy nestudovala pedagogiku, já jsem takový ten člověk, který hrozně rád se vzdělává, ale většinou si k tomu najdu prostě ty svoje zdroje, ať už ze zahraničí nebo u nás, ale prostě si hledám ty svoje zdroje, které vyhovují mě. A prakticky z toho důvodu jsem založila ten svůj YouTube, protože já jsem takový ten člověk, který miluje svobodu a já nechci nikoho nutit, aby se mnou učil a prakticky jenom ukazuju, jak já to dělám, předávám tu chemii tím způsobem, jak já jsem se jí zamilovala a díky tomu přitahu prostě jenom ty lidi, kterým vyhovuje ten můj způsob výuky. Jestli někdo z vás někdy viděl potom ty moje YouTube kanály, jestli někdo z vás viděl někdo ty videa, já to tady ukážu, potom se k tomu vrátím. Tak moje videa vypadají strašně. Já neumím malovat, to říkám skoro v každém videu a všichni moji studenti mě za to nesnáší, protože to pořád opakuju. Takže já prakticky využívám pouze grafický tablet a ve stylu Khan Academy, jestli znáte, nebo Českou Khanovu školu, tak prakticky jenom píšu a ve svých live streamech prostě jenom píšu, jdu vidět na kameře a vysvětluju prostě nějaký základní téma. No a když začala pandemie, tak já jsem tehdy vlastně učila v různých firmách, kde jsem připravovala na medicínu a já jsem si řekla, OK, tak když já teda už tady nějak jako ten YouTube kanál mám a teď vím, že prostě to musela být docela šílená věc a ještě mi začalo psát víc lidí, Oli, tyjo, my nemůžeme, náš učitel nám řekl, že nás nebude učit, protože prostě neví jak, tak já jsem si každý den vlastně od začátku pandemie sedla v 6 hodin večer nebo v 5 hodin večer na hodinu k streamu a začala se mi učit chemii. A to od začátku. Tohle to je první video, to jmenovala se to, nebo jmenuje se to, ono samozřejmě je stále dostupné na tom YouTube. Jmenuje se to Základy chemie. No a prakticky, když se na to kouknete, já nevím, jak moc to tam jde vidět. A, už to půjde. Tak do dnešní doby, což je necelý 2 roky, že jo, ani ne, rok, tak má to 16 000 sledování. A to je video, který je jako šílen, jako graficky úplně šílenost. Zaprvé se mi tam zasekla kamera, takže jsem to zjistila třeba v polovině videa, kde mi tam začali do chatu lidi psát, Oli, ty se vůbec nehýbeš, já nevím, co se děje. Ale všichni poslouchali a do dnešní doby tady to video, kde vysvětluju takové ty věci jako protonové číslo a ukazuju vlastně o atomech, vlastně tam mluvím o něco o orbitách, že to nejsou ty balónky, ale snažím se jim tam ukázat, jak to vlastně souvisí s tím pochopením té chemie, že to všechno o těch elektronech. Tak tohleto, za tohle video mi pořád někdo píše, jakože jim to hrozně pomohlo, že je to navnadilo. A já tam mám celý takzvaný play
playlist vlastně na základy chemie, kdy to samozřejmě sledování, kdo vydrží jako sledovat hodiny a hodiny chemie, vidí, ale strašně moc lidí pokračuje dál vlastně v celém tom kurzu té chemie, který je zdarma prostě tam dostupný. A plno lidí mi po tom prvním roce, kdy jsem začala takhle učit, tak mi napsalo, že se třeba dostali na ty svoje školy, nebo že udělali maturitu, nebo naopak se rozhodli, že začnou třeba učit tu chemii. Takže já jsem byla vždycky hrozně... Jsem vždycky strašně nervózní, teda, když mám, to jsem i teďka, když na mě kamera vždycky míří, ale teďka před mnou jsou lidi, tam sedím před stěnou a koukám do stěny, ale ukazuje se, že to má prostě velký dosah a to nejenom teda od těch studentů, o těch mám zpráv nejvíc. Už to začíná i tak, že mi píšete vy učitelé a taky, kteří mi třeba posílali třeba pracovní listy, které vytvořili na moje videa a třeba testy samotné, které posílali svým studentům, že první si nastudovali chemii ode mě a potom šli prostě dělat nějaký testy právě v tom onlineu. Takže to jenom jsem chtěla říct, že tady ta forma není vždycky úplně to nejdůležitější. Já jsem si prostě řekla, tak prostě do toho půjdu, ať už to nebude dokonalý, tak se budu snažit předat to, co si myslím, že umím nejlíp, a to je vlastně to předávání té lásky k té chemii. No a já půjdu teda zpátky. S tím YouTubem se na to nabalo samozřejmě hrozně moc věcí, ale musím vytknout několik obrovských výhod, který YouTube má. A to je určitě ta první věc, že když jsem řešila videa, tak samozřejmě, když natočíte jakýkoliv záznam, jestli jste natáčeli prezentace, nebo jestli jste nechávali záznamy svým studentům, když jste měli třeba Zoom konference nebo Teamsy, tak prakticky já jsem začala řešit problém s úložištěm. Protože cloudy mají nějaký zadarmo, jenomže videa jsou velký soubory a já jsem právě si říkala, jo, co já s tím budu dělat, když jsem to posílala těm studentům, kam si to začnu ukládat, protože jsem prostě neměla možnosti, jak to online dát, abych jim potom nazdílala odkazy. No a velká výhoda YouTube je to, že i když to nechcete sdílet veřejně, tak vy si můžete na YouTube ukládat svoje videa zcela zdarma a prakticky, i když máte neveřejné video, tak jim ten odkaz pošlete a oni se na to můžou kouknout. To si myslím, že pro mě byla obrovská výhoda jakoby úplně na začátek, že jsem tu hromadu těch videí, který mám, tak jsem tam začala ukládat, ať už veřejně nebo neveřejně, protože já mám vlastně dvě, já učím i jako kdyby soukromně a učím potom to, co mám jakoby veřejný ty videa, tak to všechno ukládám na tom YouTube, což je velká výhoda. Já mám potom ještě externí úložiště, ale na ty linky jako odkazy to mám právě na tom YouTube. Další výhoda, což ale má stejné třeba se Zoomem, tak jsou právě ty živé přenosy, to znamená live streamy. Ty jsou prakticky minulý rok celý, jsem učila skoro každý den, myslím třikrát týdně jsem učila chemii, organickou chemii, jsem učila na YouTube, kdy vlastně studenti věděli, že přesně v tolik hodin tyhle ty dny prostě tam bude Oli, tak se připojili a učili jsme se postupně, jsme projeli obrovskou část organické chemie, protože ten první rok jsme udělali, řekněme, obecnou anorganickou chemii, tak jsem teďka řešila různý organický syntézy nebo organický názvosloví. No a velká výhoda tam je, že samozřejmě je i dost interaktivní a to můžete zase dělat i soukromě, i můžete i veřejně. To už je samozřejmě na vás, pokud třeba učíte svoji třídu a chcete jim jako kdyby to sdílet třeba z toho YouTube, jde to prostě i soukromně. A je tam interaktivní chat, který hodně často využívají ty lidi, protože já jsem člověk, který se hodně ptá na to, proč a s čím to souvisí a zkouším je prostě navádět. Takže to je taky velká výhoda, ale je to společné teda s tím Zoomem. No a co je super, je, že jsou výborní na tom mobilu. A na tom mobilu je to skvělý, protože většina lidí se mě třeba pouštěla někde v tramvaji, nebo jsem měla studenty, kteří právě nebyli třeba v České republice, ale byli úplně někde jinde třeba na stáži a připravovali se, takže si to pouštěli na mobilech v různý časy. No a co je ještě víc super, je, že vlastně ono to nabízí ten YouTube. Nabízí úplně základní nějaký úpravy těch videí. A to je to, že vy tam můžete vložit různé záložky. Můžete si, třeba když já natáčím ty streamy, které mají hodinu, což je fakt jako na YouTube hrozně dlouhý, tak se dají rozdělit do různých kapitol. A navíc tam můžete vložit odkazy třeba na různý další YouTube videa, které jsou, a těch je fakt jako miliony. A jelikož tady padlo, když tady byla přednáška třeba o porgu, tak já třeba dávám velký důraz na to, že je důležité studovat i v cizím jazyku, a to především v angličtině, protože kdo dneska nemluví anglicky, tak v té vědě, v žádném oboru se nemůže posunout nějak moc daleko, protože všechno, jako kdyby
celý výzkum ve světě prostě běží v angličtině. Takže já tam častokrát třeba zmiňuju, třeba jsem jim i třeba vysvětloval rozdíly v názvosloví v angličtině, nebo jim ukazuju těm studentům třeba nějaké anglické knížky, které jsou třeba, samozřejmě jsou to nějaké vydání v češtině, nějaké vydání, ale je třeba 5 let staré, to v tom dobrém případě, v 15 let, 20 let starý překlady, které se dneska jakoby na těch vysokých školách používají. Takže tam hodně jakoby zdůrazňuji třeba i tu angličtinu. Tím pádem tam přidávám videa z různých fakt světových kanálů, jako je Nailred, nebo třeba jsou různý další Veritasium, které jsou strašně populární, mají miliony sledujících. A souvisí třeba s tím, co jsem povídala. Třeba když jim povídám o hybridizaci, tak jim vysvětluju, že všichni, když se učí třeba oktahedrická hybridizace jako tvar molekuly, tak jim říkám, že to je samozřejmě ten fluorid sírový. To si každý zapamatuje naspamět, je to ve všech přijímacích zkouškách, ve všech testech. No a já jim k tomu přidám vlastně to, že já samozřejmě nemám peníze si koupit fluorid sírový, abych jim ukázala, že když se ho, jako kdyby, když ho, řekněme, vdechnou, tak to působí přesně opačně jako helium, což je taková krásná fyzika spíše, ale protože začnete mluvit jako Darth Vader a já nemám peníze na to si koupit fluoricírový, tak jim tam prostě hodím video, kde je vlastně krásný sketch toho, jak se někdo napil a začal mluvit prostě s tím fluoridem sírovým. A tak si to prostě skvěle zapamatují a mají to spojené třeba s tou hybridizací, když jim zase vysvětluju, že jim to ukazuje prostě ten tvar molekul a jak to potom souvisí třeba s tím chemickým chováním. Takže to je obrovská výhoda toho YouTube. Hlavně ta spolupráce a ukázat, že prostě existuje mnohem více lepších kanálů, které jsou lepší, mají skvělou grafiku, mají skvělou kameru a já jim tam prostě hodím ten experiment a oni se na to kouknou. Takže já jsem spíše ten člověk, který tam ukazuje tu teorii a ukazuje vlastně ty souvislosti a do toho jim prostě napasovávám ty experimenty, které já nejsem schopná sama u sebe v pokoji prostě udělat. Takže to považuji jako kdyby za další obrovskou výhodu toho YouTube a stále to platí, že pořád můžete jít třeba i veřejně, což dělám teda já. Ale můžete jít teda i soukromně. Tak. Takže to teda byly ty první, jenom každý z nás, protože je fakt skvělý vyprávět před publikem, který zažil ty lockdowny a všichni jsme museli jet prostě online, tak sami víte, že ta technika na začátku, i když jste tady zmiňovali na tom gymnáziu úplně stejný technický problémy, nejčastější věc, tak já jsem taky pořád prostě, můj starý 10letý notebook není schopen během streamu prostě utáhnout kameru, tak se mi častokrát vypadávala, nebo jsem si zapomněla správně nastavit chat, že se mi vlastně v tom záznamu už neukazuje ten chat, třeba ty otázky od těch studentů. No, takže to je jako kdyby prostě normální věc. No a potom mám vlastně druhý typ videí zatím a to jsou videa, které si připravuju dopředu. A úplně nejsledovanější taky jako dnešní, myslím, že jsem to dělal minulý týden tuhle prezentaci, jakože tohle to je začátek prvního playlistu o chemickém názvosloví. Má to 21 000 shlednutí prostě od toho, nevím, aha, to je už 2019, to bylo ještě před covidem, tak prakticky to je celý playlist o českým názvosloví, ještě mi tam chybí poslední a to je vlastně koordinační chemie, to znamená komplexy, protože tam se změnilo názvosloví trošinku, ne na všech školách se to ještě učí, takže jsem to chtěla jakoby připravit s tím novým. No a pro mě byla velká, jakože, no, není to úplně, jak to říct, není to úplně asi překvapení, ale stále na všech školách se strašně lpí na tom, že musí perfektně zvládat názvosloví, musí jakoby ovládat, dělá se z toho strašně moc testů. A když to prostě člověk třeba jako student nepochopil ve škole, tak dostával strašně špatný známky, takže si to hledá, je to často vyhledávané prostě heslo na tom Google. No a proto vlastně to má i největší počet shlednutí, protože já tam mám kompletně vysvětlenou celou tu anorganiku, plus tam přidávám i nějaké další věci. A protože mě to strašně nebaví, tyhle ty typy videí, protože tam, jako logika se tam dá najít krásná, protože mám ráda lingvistiku, tak jsem se tam snažila najít něco zajímavého a myslím si, že mnoho z vás třeba ani netuší, že existuje v češtině už třeba koncovka pro nás oxidační číslo plus 9, což je UT, třeba iridutý, oxid iridutý, který existuje, tak tam třeba zmiňuji takové věci, aby to bylo aspoň trošku zajímavé i pro ty studenty a naučili se prostě třeba to názvosloví opravdu dobře ovládat a teda měli ty jedničky ve škole. Takže to je třeba úplně nejvíc sledované a to je takový komplexní proces, kdy já je provedu prostě od nějakého rozdělení přes oxidační číslo a přes ty samotné, já nevím, kyseliny, soli a podobně. Takže proto jako kdyby to sledování je tam jako veliké. Druhý typ jakoby videí, který má nejvíc sledujících, je zase jakože vyčíslování chemických rovnic. Opět jako nic zajímavého pro mě, je to prostě jenom strašně jakoby nehezká chemie pro mě, ale ti studenti to stále hrozně moc vyhledávají, protože se na těch školách hrozně tlačí na to, aby uměli vyčíslovat rovnice jako strašně velký, jakože prostě hodně testů je na tom založených. No a teďka tady
k tomu, k té výuce na tom YouTube. Jak říkám, pokud se necítíte dobře s představou, že byste dělali veřejně ty videa, tak stále to jde dělat pořád takzvaně unlisted, to znamená, že to nejde vidět, nejde to vyhledat na tom YouTube a můžete posílat jenom ty odkazy těm svým té své třídě, případně třeba některým studentům, kteří budou v karanténě a hodně byli na výuce, tak a nemají si to z čeho naučit, tak jim jde poslat prostě ten odkaz a uvidí to jenom oni, ty, co mají ten odkaz. No a já jsem tady chtěla jenom ukázat, že všichni z vás určitě máte to vybavení doma, protože jsme zažili ty dva roky poslední. Takže takhle nějak vypadal můj setup, když jsem začínala. A to bylo opravdu všechno, jsem si tak nějak jako popůjčovala, protože jsem měla akorát svůj notebook, tak jsem si musela půjčit obrazovku, musela jsem si půjčit mikrofon. Používala jsem grafický tablet a měla jsem ještě externí, ten externí mikrofon byl jako kdyby velká výhoda, protože můj notebook je hrozně hlasitý, protože je starý, takže jsem ho potřebovala. Ale většina nových notebooků už ani nepotřebuje ten externí mikrofon. Takže prakticky ten základ máme všichni. A to, co je potom možná nové, že jste třeba nemuseli používat, je potom jsou ty nějaký programy. Oni možná v té prezentaci nebudou vidět. Ale jelikož mám jenom velmi krátkou prezentaci, tak kdyby byl zájem, a to mi během covidu už psalo hrozně moc učitelů, protože viděli, že tam prostě dělám nějaký ty videa, tak mi psali, jak já dělám ten záznam obrazovky, jak já to ukládám, jak já to třeba streamuju, tak jsem vytvořila i nějaký takový návod. Případně jsem si říkala, že kdyby se ozvalo třeba víc lidí, tak bych udělala na to video a poslala, jak se to dělá, protože mě s tím muselo pomáhat hrozně moc lidí, navíc jsem musela hledat YouTube tutoriály na to, jak se to vůbec s tím pracuje. Jenom abych zmínila některé, aby vám to zůstalo v hlavě, kdybyste si to chtěli třeba sami zjistit, tak ten záznam videa můžete dělat přes ten Zoom nebo Teamsy, když máte placenou verzi. Ale mně se strašně moc osvědčil systém OBS, případně Streamlabs, který jsou používaný všemi YouTube streamery, co jsou různí, jako když streamují počítačové hry a podobně. Ale je to všechno zadarmo a je to neskutečně praktický software právě na tyhle streamy především. Na ten záznam videa stačí i zdarma, co už je přímo v Microsoftu, nebo Apple má taky svoje na Macu, má svoje zdarma jako softwary na záznamy obrazovky. Co se týče editace, pokud to budete dělat jako já, tak žádnou editaci nepotřebujete. To znamená, stačí to YouTube Studio, což je ten prostor, kam nahráváte video a tam můžete prostě odstřihnout konec začátek, vložit ty záložky a je to prostě součástí a opravdu víc nepotřebujete. Pokud si s tím chcete pohrát, existují zase další, jako je DaVinci Resolve, ale jsou jiné a to jsou podle mě hrozně sofistikované. Jak mi kamarád říkal, že to je jako střílet na komára kanonem, když si budu kupovat nějaký, já nevím, Photoshop a podobně, že stačí úplně to YouTube Studio. No a největší asi nevýhoda, kterou jsme slyšeli vlastně i v přednášce už teďka dopoledne, je, že pro sledování YouTube videí je zcela potřebné mít to stabilní Wi-Fi připojení. Protože ono, když jedete streamy, tak ty streamy bohužel jako kdyby jedou samozřejmě online, takže aby mohli interagovat, tak to prostě musí být za stabilního připojení. Ale pokud jsou třeba ty videa, když máte jakoby nahrané předem, tak ty se dají i stáhnout, ale zase na to Wi-Fi prostě potřebujete. Takže to jsou ty věci. No, abych to nezdržovala, protože nás čeká oběd, tak pokud by měla někdo chuť si třeba o něčem povykládat nebo třeba získat nějaké ještě tipy nebo se domluvit o tom, že potřebujete třeba s něčím pomoct nebo něco podobného. Tak já jsem tady nahodila strašně moc svých kontaktů, protože já jsem na těch chvíli seděla a říkala jsem si, tyjo, všichni moji studenti se mnou komunikují na Instagramu. To znamená, že já mám 90% všech zpráv, které dostávám, jsou na Instagramu nebo mi píšou jako komentáře pod ty YouTube videa. A já jsem si říkala, co dělají vlastně učitele, protože tady jsem slyšela, no tak jsem si konečně založila Instagram, abych věděla, že vlastně, co se vlastně v té vládě děje, což ano, to bylo skvělý, na tom Instagramu to bylo jediné místo, nebo na Twitteru, ale nevěděla jsem, jak to, takže pokud byste chtěli, tak můj kontakt je dohledatelný, když napíšete kamkoliv ten projekt Olinium. A já vám moc děkuji za pozornost a budu se těšit, kdyby měl někdo si ještě chvilku chuť popovídat, tak se budu těšit až po konci těchto přednášek.